Ale dobrý stream, páni, čus. Jo, čus, čus. User left your channel. Tak, já tady dám připravit. Už to jde? Jo, už vidím, tamhle mi ukazuje live. Vidím i svůj ksich, tak ty vole, ten nejhorší. A, tak já se tady připravím. Ještě jsem chtěl teda napsat. A napsat. Ačkej, tady jsem chtěl něco změnit. Ale ať to teda i to. No. Zůstalo mi to, OK. OK. Ten náklad to vidíš, Majku? No, cca ty dvě hoďky a záleží, jak nás to bude... OK. Jak nás to bude bavit, že jo. OK. Takže mám to pustit? A vydrž, já tady jenom napíšu. Jo, OK. OK. Tak. Ach jo. Tohle vypnu. Můžeš. Je můžeme frčet. Frčáme. Přemýšlím, jestli si budu dávat panáka pravidelně, nebo jestli to bude tak náhodný. Za každý damage. Co? Tak to mě to, nemáme to tady tu lavinku dotáhnu a za chvilku. Za každý damage to by bylo pecka, ty vole. Já jestli na to tak dívám, tak to je nějaký hovno. To bude nějaká laciná sračka, doufám, že mě ráno nebude blbě. A musí se to dopít. V okurkáři to je schválně, ale... Že to snímá. Ňam. To je schválně tak udělaný. Že to je, dělám přes action, že jo, tak aby to... A ty Majku, nemáš nějaký pozdravy? Nemám. Pravá? Jasně, ty jako na ně takhle házíš bobek, jo? Na koho? Diváky. Oni poznají. Mě poznají podle ksichtu a tebe podle hlasu. OK. Jak můžeme udělat nějaký uvítání? Takže čus, já vás zdravím u nejlepšího streamu za poslední období. mám tady nejlepšího hráče u sebe. To bude úplně samo. Budeme vyhrávat, budeme agresivní, budeme vtipný. Chtěl jsem říct, budeme opití, ale... Opití moc ne, chtěl jsem být, ale jsou jisté věci, kvůli čemu jsem teda musel to. Ale dvě nové problémy. Ty vole. To bylo jako vážně? Kámo, jsi tady správně? On mi dal za 330! On ti dal prostě 340 ramem. Borec cova 38 BNK a 4000 bitev ti dal za 4 kila ramem. Wow! Tak potkali jsme asi nejlepšího hráče na evropském serveru. OK. Jdeme Tondo. Nikam. Nedáš dělo. Už máš jeden track. Chudák, takové zmatené mě přijde. Malinko. Počkej, on se do mě ani netrefil. OK. Tohle to byl nejlepší hráč na serveru. Oh. Pff, tři apka, jo. Ty jsi jiný, čau. Jsi jiný, čau. Hej, čau. Čau. Už bude nabitej. Má tam za sebou Gridiuse. Tam mě mu dej héčkem za stovku, jo. Tomu Gridiusovi. Čo. Na, puťa, kde je to VKčko? Majku, ale to se nesmíš bát, dívej, jak mu teď kavale narvuju. To vidím, no. Protože musím se... No, protože mus... Já ho přesně pořádně neviděl, že jo? Jeď s tou vekou. 307. Woo! Jedu. That's my kill.
Majku, dobrá práce. To zatím ne, protože přijde tý od Artiny, to je, já už to cítím. Jedna Artina mě minula. A budu dělat cigi caga cik. Cigi caga cigi cigi cigi. Takže jsem lajta. Ty se ty Artiny, ale jak vytíkaj. Ty vole, jaký roll 400 páďo. Ne, aha, ono někdo trefil, dobrý. A už jsem si říkal, tyve, že bych mu dal 400. Co ten lightweight tady? Tady tak hrajem takovou hru. Hej, ale mám po munici a střílí mě Tévo. Tak mu řekni, a to nedělá? Nedělej to. No už je nestřílí, vidíš to? A jak ty Artiny, jak se zdrhali, ty vole, jak šváby, když zadupeš, ty vole. No a ještě jsou živí, tak bacha, teďka vpravo. Jo. Jdem tam na nich, vole. Dodělej. OK. Ta 9-2 to by nebylo moc příjemné. Oh shit, oh shit, oh shit. 2-1. Ty vole, ne, to mi nedělejte. Proč? Nechte mi. Ty vole, škodovka ještě hítama. No, zablokuji to. Ano. No ty vole, tak... Tak to jste teďka jako naštval mě. A mě jsem dostal úplně zase zbytečně. No, bijáky, tak neumíráme, jo? No to řekni tý škoda, co nestříle hity. Nestříle hity. A to by mohlo, mohlo být. Ale zdravím, chill out. Cus, taky zdravím, nevím kdo seš, ale zdravím tě. Majku, jaký máte počas u vás? Tady je zataženo, trochu prší. Pršanku je, no tak to je super, ne? Jo, ono prší už, ty vole, já nevím, od 5 zhruba a pěkný byl slivák, jak se krásně vyčistil vzduch. Hej. Hej, hej. Kdybych nabil trošku rychle. Aaaa, ty vole, škoda, jsem tu E5-ku netrefil. Ty jsi mě chtěl trefit, počkej, se natočím. Kdybych furt nenabíjel, tak bych tě zabil. Kdyby. A kdyby. Cože tady někdo píše rušsky, cože? Što? Tondu máš docela potichu? Já bych neřekl, že Tondu mám potichu. Ty máš potichu. To asi těžko tomu. Ale ten nepřátelský to G, ten Gandalf si dal větší damage než VZ, který hrálo normálně. To ale jak mi dá, ale že mi dá za 3 báby. Přejm. Přejm. Počkej, já mám fakt jako Tondu potichu. Halo. Halo. Já měl slyšet? Nevím, to zjistíme. Kde tě máme? Kde tě máme? Tady. Tady. Upravit hlasitost. Dáme teda jakoby víc. Uuuu. Ale myslím si, že by neměl být problém. Je, já jsem se nedal pryč tady. Že je úplně normálně, no. Okurka neslyší. Tak. Protlačíme tu ulicu. Jo. Ne, jenom já. Ty vole. Byla škoda. Kde se nám tady vzalo tolik rusáků? A ty mi? Mám být agresivní nebo ne? Jedu za tebou. Ty ale asi tam bude ten jejich tým, ta jejich četa. Těch desítek. Já jsem za I7, I7. Ta I7 tam je ale jako OP. Jo. A je to špatný? No tak jako je tam...
Tak já zkusím přijet dvorem, jo? OK. Zatím se to nebudu opravovat, to zbytečně. Zkusíme. APčkem mě penetruje do poklopu. Já jsem se opravil. Hele, ty dvě epitky. Mauzi, pojeď, pojď. Ty vole, znova, hele, on je penetruje každou ranou do poklopu. Jeď si Mauzem, jeď. Ježíš, go! Ty vole, on má hápka, on se... Náš Mauz se bojí. Jako děláš si prdel. OK. Neuvěříš tomu, že Mauz se bojí. Plnej Mauz se bojí. Fajn. Můžete jet, prosím. Jste plný. Jste plný, prosím. Osm. On střílí hečka. Ne, ty vole. Co děláš tím Mauzem? Ne. To je ta E5ka docela to. Šup, jeďte tam, najeďte tam. My všichni střílej hečkama. To si děláš prdel. Tondo, jak to vypadá? Piči, na fialkách. Jedu za tebou. Uvidím ho tady. Jo, měl bys mu tam dát, krásně. Dobře. Ne, tak tohle to... Ne, záda E5, záda IS5ka. Ne, tak nic už ne. No ale tak já jsem piči na fialkách, no. Aaaa, Tondo! Já jdu po něm, pojď, dej mu pořádnou. On mě penetruje. Ne, on mě dingnul, Tondo musíš. No, ho cinkl, no. A dostal jsem se zadu a dostávám od 54. Já taky jsem dostal. Vaše sednička. Já jsem dostal munici a prostě jsem si toho vůbec neto. Ale teďka musím říct, že nám to posral ten Mauz SHKM 103. Oni na jednu E7 nevyjedou a bojí se jí. Já dal 8-7. To bys... Oni tady furt jsou. A nechávej se... A ta jesemička... No konečně, ty vole. Vy jste kreténi. Bože, vy jste kreténi. No to teda, jestli má misi, tak... Dobrý. Výborně, myslím, že Mauz to zahrál výborně, no. Sodoma Gomora, ty vole. Já tam nejsem, takže nevím, jestli má smysl dávat něco jiného, nebo počkáme. Jedna SNS5. OK. Taky přeji pěkný večír, čauky. Tak já to beru automaticky, když píšeš pěkný večer, tak to přeješ nám obou a nejenom mě, ne? Jo, ty hajzle. Já jsem dokážeš představit, že bys přišel někam do místnosti a řekneš normálně, řekneš globálně, že bude tam třeba 10 lidí a řekneš čau, že jo, tak řekneš všem čau. Neřekneš čau Franto, čau Tondo, čau Majku, čau Cezare, čau, já nevím, ty vole. Řekneš globálně čau, ne? Jasně, řekneš čau. No, nevím, jestli bych řekl čau, ale... Spíš jako čau. Nebo zdarec. Zdarec Sranec, to říká ten, ne? Jak se jmenuje? Peťan Games. Zdarec Sranec. To neznám. Ty bys řekl těpic. I kdybys přišel do místnosti, musel bys říct váspic. Váspic. 3 E5 nápady?
Doprava? Mohli bysme jedna hovnací je, ale to bysme mohli dát. To nás netrefí. To určitě ne. To nás netrefí. Hele, artiny pro nás vůbec nějak nestřílej, ty vole. A vedle mě kolega mrtvej, ty. A to už datlí. A slot. Tak asi takhle vyhrávám se E5-ko. Ty pičo, foj. No, tak ten si zahrál. Má jenom tu E50. A je pravda, že ty E5-ky možná pojedou levou, no. Takže... Až... To mají za TDčka, tyhle tam si budou vzadu sedět ty grillová. Tak to je v pača. Jdem tam. Ty vole, já nevím, no. Bude to bolet? A bude to bolet, ale... Bude to čistý. To je čistý. Dáme tam bole a tak. Tak jo. Ani nesvítím dokonce. Ala, hala, hala. Já ho nevidím. Musím konstatovat, že nepřátelský grill nemusí být. Jdu do lejškem. Oh, E50 si zahrála. OK. Děkuju GVčko. Jojo, zatleskáme mu. To govno tě trafilo. Jojo. Buzerant, ty vole. A chcípni ty buzerante, ty vole. Klikací. Náš grill klikne, že chce pomoc a ujede tak, abych, ne, abych mu ne, nemohl pomoct. To je normálka, že? Tamhle ten baťák. Náš grill, no. OK. Neříkej, že mě furt... Lol, ten grill chcel po mně. Teda ten... s tím gebečkem. Točí. Je vyhečkuju ty. Už se mu to nelíbí. Kde je s tím VTčka? Děje se na to, 120 damage. Proč to děláš? Protože... Já jsem hrozně pomalej, ty vole. Tak to jsem říct nechtěl. Já jsem... On se akorát pohne dopředu. Je to normální? Tyva, tady vyžírám akorát. Tohle neustřílíme. Já bych to... Já ustřílíme. Počkej, tady někde přijede ten fošák, ne? Pouká. E5. Tady hlavně někde přijede grill. Ne, jo. Ale tak jsme dva, tak ho musíme udělat. Netrefil se! Do kříže, pojď do kříže mu dáme. Do kříže, vole, dost. A ten grill mi dá 860 zase! Otáčím se na to grilla, jo? No ale on tě zabije. Já vím, no. Měl jsi jet se mnou, měli jsme zabít toho fanta. Ne, dingnul mě, dingnul mě, dingnul mě! Track? Doufám, že nemáš opravy ty buzerante. Má, ale bez oprav. A E5 přijede. A zkusovat, protože E5 přijede. Jo. Já jsem ti říkal, vole, pojď kepovat, ty ne, vole. No, zabij ho, Tondo! Víš, jsem střílel. Ale špatně, mě jsme na větší rol. What the fuck? Aha, E5 za náma. Máš na mysli ty... Oh! Oh, teda, 140, no, děkuju.
Děkuju. Bylo mi, bylo, asi nic víc neuděláme. Co říkám, vole, to nedáme a Mike, jo, to dáme, to je dobré, pětanku, okej. Okay. Ach, jo. Je to dobré, to dobré, to je dobré. Tak někdo tam psal, že má 4000 damage a nemá výhru, ne? Tak... má výhru. Jo, počkej, my máme ještě GCčko, aha, to já to tím vím. Do píče s Artinou. ne, myslím, že dneska ne. Oh, jako jsi se moc nesnažil. Ale tak hlavně jsem tam netrefil nějaký, no tyhle, ty jsi tam pěkně rozdal. Hlavně jsem tam netrefil nějaký sračky, ale tak jako celkově náš jako asi nic moc nerozdal. Ale my jsem dorážel jenom. No jasně. Tak já jsem šel pomoct tomu našemu grillovi. Já. Čau. Babula Roman? Čau, Babulo Romane. Po desítku navíc, jenom. Ale musím říct teda, že teda prvně mi narval tyjo, ten grill a pak mi dvakrát dingne, tak to je zase jako klobouk dolů. Čau, zdravím. Doufám, že ten nemají dalšího ramovacího bulldoga, ty vole. OK. Jako Artina už tě zkouší? Vlastně. Protože jsem zasoval baráky. Promiň, babulo. Hele, E5-ky jsou v piči, musíme jet. Jo, ti kempijou na bázi, tady nic nebude. A kromě BKčka teda. Ty vole, jako vážně. Co? Jo, neprobiješ. Dingačka, no. Omlouvám se ti. Tak můj tam praží, ne? Pomím, že tě netrefím. Jo, tak já počkám, až vystřelíš. To nemyslíš vážně, ale do té věže, tečka, že ne? Lol. Tak doufám, že jsi to užil. Jako to jsem absolutně teďka nepochopil, co tím jako chlapec chtěl udělat, nebo jako... Vekka, dobrý, tohle to je moje píčovina, tohle to je teďka moje píčovina. Vekka, která se skrepí, víš co, takovej ten, vole. No ale to je zajímavý se jí skrep tohle. A jo, to jo. Ty ve, jako tam, jako penetruje to? Ty ve, teď to nemůže side skrepit, to je tank, který není dělaný na side skrep. Dívej se, zase mu dal. Bacha, stří hity, jo, tak si dej. Je mi to jasný. Ale tak on by mě neměl vidět, ale přesto. Mě vidí, jo, hajzl. Hajzl. To ta beka, vole, ta je úplně zmocněnec, vole, ďábla. A mi tam na ně tlačej, ne? No, trošičku, no. Hele, jedem. Nechám se cinknout od jeho strojky, já musím zabít.
No, nebo se probít, no, to je jedno. Máme na bázi. Musíme to tady pušnout, instantně to pušnout, všechno probít. Hezky. On má kolu. On má kolu. Tak ho necháme do horse. OK. Počkej, do boku cinka? Já myslím, že... Takže já budu muset dobít a zabít. Ale můžeš mi říct, jak může do boku cinkat? Nevím, to je rukama. Ze zadu do boku? Tak ze zadu nebo do boku? No ze zadu do boku. OK. Ty vole, to bylo dobrý, ale tohle. To bylo hodně dobrý. To je hovno. Veď je to do prdele, ale jdou do prdele. On má nabito, já ne. Ty vole, děláte si prdel, ale už jo. No tak. Co mám dělat? OK. Další je pětka. Ale... To no? Musíme... Těž... V prdeli. Kam mi to lítá? Kam mi to prosím lítá? Já ty vole, OK. Hm. Cože, takovou pumpu? Jasně. To je hovno no, tak jsem mrtvej vole, protože... Ne, tak teď mi RNG absolutně nepřeje, takže... Dobře. No. Tahle bitva pro mě byla RNG úplně luxus, ale... Ningačka? Tam se trkace na bázi, musíš udat. Ta co je na bázi, jestli to neresetneš, prohráli jsme. No, spíš jestli tam vůbec vyjedu, že jo? Máš jeden pop... Ne, já ho ani netrefil! To je píčovina prostě. Škoda, že tohle nefunguje, no. Podívej se na to ze záznamu, jestli to máš zapnutý, podívej se kam ta střela letěla. Ne, tahle ta bitva prostě pro mě RNG absolutně ne. Já jsem netrefil ani tu E5-ku tady u tebe, ani tu E5-ku tam. Dobře jsem si zahrál, dobře to bylo. Ale... Nemůžu. OK. Nepřišel si o nic. Pojedeme rovnou jako na to město, nebo chceš furt kopec? Kopec. OK. Prosím, já chci trefovat. Dělej. M103? OK. Ta piča mě dala za 430, vole. Tyhle Centurion už kempí zádu. Ty vole. OK. TVPčko. OK. Nemám problema. Jedu odsa do prdele, to nemá smysl tady bejt. Furt TVPčko. Že to hovno na mě mohlo střílet? Co tě trefilo? Na mě jenom ta M103, ale... Kde mají aktiny? Nevím.
Aha, tak já už vím, no, tak Artemis stojil tady, no. Tady to je v piči, no. Tady na kopci je to v piči, když tam na tebe můžu střílet. Jo, hlavně střílej i z toho, že jo, z toho ostrova, takže... Tady jako, ať najdeš kam najdeš, tak... Ve grill tam je, ty dva zásobníky. Ale já bych tam mohl zkusit. Ty vole, on mě vidí. OK. Asi dělám něco špatně. Asi hodně něco dělám špatně. OK. Aha, Centurion, 420 damage. Furt kempí tam vzadu, jo, kempí, koukám. Dobrý, mám jeden hit a absolutně nevím, co mám dělat. A kdy to přilítne od té Artiny, no. Už máme ty vole blbečka na tom, ne. Ať hrajou z jakékoliv strany na tele, vždycky to prostě rašnou přes ten posledný ostrov. Jo, ten ostrov se začíná hodně hrát, no. Ale prostě, hrali jsme z druhé strany, totálně jsme dostali rekt. Hrajeme z téhle strany, dostali jsme rekt. Já jsem ho zapálil, toho grilla! Hele, ta kvorka stojí tady, no. OK. Nic, já jsem tady prostě taky sám a neudělám nic. Proti zásobníku. Tři sedm. Mě zajímalo, na co střílí ten, na co střílí ta naše hvězda. Pěkně. Pěkně, ahoj, ahoj. Škoda. Ty pičo. Tak to je škoda. Věřil jsem, že to zachráníš. A, věřil jsem už v horší věci. No co na to říct, no? Mrdat tuhle hru. Čuji, Krištofe. dáme něco jiného zatím? Máš tam něco na spravení chuti? Trošku? Tak to bych se musel hodně vzdálit, abych si spravil chuť. To znamená? Kam že vzdálit? Za dveřma. Jo, až takhle, počkej, cože jsi mi to vlastně posílal? Abych vám mohl... Ne, nebudu vám ukazovat, to byste viděli úplně nějakou všechno. Vodku, ale je to nějaký C-čko. Oni to kepli. Rozumíš tomu? Asi jo. Ano. Pět her, jedna výhra. Jo, ukáž, počkej. No, mám úplný hovno. Jo, máš pravdu, no, to je docela good.
G4. Kde městečko nahoru? Okay. Wow. To myslíš, že je dobrý nápad potom banánu a střídat to do kříže, nebo? Jedu za tebou. Medek, co tam, když si to obsadíme, tak potom můžeme vystřelit město. A klidně jedna banána. Banana. Banana. Letělo do hejzu. Jo, 57 hejvina. Oni jsou tamhle na středu, ty vole, dobrý. Kurva grill. Já jsem mu sundal pásy bez damage jenom? To se jako může? Nejsou tam dobrý pozici, takže já jdu víc za tebou, no. Mají zadu toho grilla, to je prostě pruser. Pěkně. Mrtko, žádný spoty nebudou. Tady ten grill prostě je pruser, no. Nic, hele, já to odjíždím a jedu po nule toho grilla. Okay. Tohle musíme prostě rašnout my tady. Ale prostě jo, hrdinové. Hele, tak ten grill se stáhl? Nemáš, jsou dva, že jo? A jeden mě dignul. Jo, to je on, to je ten stejný grill, co byl tam nahoře. Jo. Tam mi tam přijíždí 56. Wow, tak jedu tady, no. Dej si ty hovno. Ja, pojeď. Pojeď s tím grillem. Pojď! Já ho probil, jo. OK. To město vypadá jako... Spíš nevypadá. Ale pomůžeme si... Musíme zachránit město. Pomůže. Tak piče, no. No, nabíj! Wow! Musíme tam najet, máme hodně HPček, musíme se teďka postarat, aby střelili do nás. A chceš jít... Tu E5-ku. Musíme s tím středem tam najet. Aby toho grilla a toho typa nestříleli. Dokud je čas, tak tu E5 musíme ve dvou zničit. Pojď, Majku. Já jsem tady zkoušel, já jsem ho viděl kousíček, jak jsem to chtěl nechat dotáhnout. Jedu. Škoda. Snapshoty ne, já jsem mě vystřelil. Dobrý. Zatahuj, oni pojedou po nás. Tvoje, jak tě penetruje. To je pičovina. Napravo. Tamka jsem vůbec neměl najíždět, no. A
Aha. To není dobrý tohle. Ty vole, každej. Pěkně. Couvám, couvám. Máš tam nějaký místo pro mě? Přede mnou. Ale musíme něco udělat, Mike. A co? Lidi mi co teďka? Nabít hity a střel do nich hity. Děčo? Jo, jeden po něm. Musíš schytat, když tak. No. Jsi za mnou? Jo, jo, se jedu za tebou. Jedu. Je vystřelený, nabiju rychleji, tak musíš ho naprat. OK. Jaká se modli. Tady. Ale to ručko pojede. Pojedeš nebo nepojedeš? Nepojede ten zmrt. Třeba ta E5 tam. Já svítím? What the f? Jedu. Krásný baťa. E5 za náma, jedu, pojď. Ty vole. Nemůžu přes tebe. Jo, oběď ho. Najdeš se tu. Tak a připrav se, že ze zadu přijde ten alien. A je mi to jasný. To tě hned napral, jo. Ty vole, vy si to tady rozdáváte, kámoši. A pojď a zkus se připravit ze zadu. Zkus čekat ze zadu toho aliena spíš. Ok, no, tak zkus. Jo. Dobře. Tak se někde se tady pojď připravit, protože on byl na ránu sice, ale... Myslíš, že nás bude objíždět? Jo, on je chytrý ten alien. Ale jo. Nedost. Tak dobrý, tak pojď, no. Ale můžu si dát osmičku? Jo, dej si osmičku. Počkej, potřebuji ho zabít, jo. Tak když tak to zkus... Já ho nebudu pálit. Jo. Já zkusím tak otočit, já něco vydržím. No, je vystřelený. Dobrý, dík moc. Pěkně. Dobrá práce, Majko. No, já jsem nic neudělal, že jo. Tam bylo akorát víc štěstí než rozumu, ty vole. Viděl jsi to tam, jak to tam sapre, good job, Polák. Pěkně. Protože používá XVM-ko a v XVM-ku mám napsaný, že jsem Polák. Ty seš teda Polák. Polák. Good job, Gold Polák. Kdyby všechny bitvy šly vyhrát goldama, tak nestřelím nic jinýho. Tak Mike, znovu a líp, anebo zkusíme jináčí le taktiš. Tak jako tam by to nebylo úplně špatný, kdyby naši prostě spojenci hráli. No takhle, mají E3, takže je jasný, že budou tlačit prostě tu uličku. Takže jak to uděláme? Středem? Zkusíme střet, jo. Jo, tak jeden středem. OK, no. Nebo zkusíme levou koleje rašnout až dozadu? Jdem koleje, pojď. Tak jo. Tady na střed, tam... Bude... Ty vole. Tak to je dobrý. Okidoki. A pojedem úplně levou. Pojďme úplně levou, myslím se, že by ta 71 něco spotla. Jak to tady drandí, ty vole. Fyziku, no. Špic. OK, děkuju. Jedu, jo? Jo. Proč mi to skočilo tam pohled dolů? Jo, oni jsou ulička, no. Tak mu to vysvětlil, ty vole. A jdem zkusit až dozadu na Arteny? Nebo
pojedeme na uličku. No, abych je tady palil teďka do boku. Okay. A tu E3, když tak, jestli můžeš. Protože E3... Nevadí. Já zkusím nějakou ránu nahoru na kopec. Ty pičo, hej, tady už nestojím. Aha, oni mě pálí z toho. Oba, akorát, že jsem zkusil, no. Aha. Co to bylo? Říkám. No E3, no, říkám, tady už nestojím, je tam E3, no. A znova se tam podíváš. A prostě podívá, OK. Hele, dostal jsem motor od T50, takže já už se nepohnu. Jako jedu na tu E5, co jede na bázi, no, u nich. Ne, tohle ne, já jsem to nevině. Ta někde ta třicítka byla, nemám, že? Nemám motor, no. Kde je ta třicítka, svině? Jo, ale to EVčko se rozjede dopředu. Nebudu to opravovat. Ale to vidím, no. Já to jenom tak jako preventivně klikám pro ty rtináře. A já se pro ní asi vrátím, no. Sice přijdu ona máš, ale co se dá dělat. Doufám, že ho klikne, ty vole. Cože, aimbot? Říkám, že ho klikne. Doufám, že ho klikne. Odteď nepomáhám žádný artině. Nepomáhám. Seru na ně. Čau, ne, jenom já. Takže... 92 si myslíš, že mám aimbot? Nebo co to bylo jako to? Já tady jako, vole, používám hodně módu, ale aimbot rovna ne. Dobrá bitva, no, 1000 damage. No, tak já mám ty vole něco podobného. Hlavně... I když mě ty budeš prosit, ať se jdeme zachránit naše artiny, pokud to fakt nebude, že by nám to vyhrálo bitvu, tak na ně séru. Počká, já jsem nechtěl, abys šel zachránit artiny. Ne, kdyby náhodou si chtěl, tak aby si věděl, kdybych ti řekl, že na to peču, tak z tohle důvodu, že jsem se vracel, abych jim pomohl a ne. Jak seš na tom vůbec s těma misema, hele? Na tu E5-ku. Kde to je? Chybí mě 16 výher. Na vrcholku to je 26 z 50. Aha, Já mám 34 z 50. E5 grill. Ta Valentínka je kolikátka? Kolik to má voltů? 40... Mám dojem, já bych se musel podívat. Z hlavy nevím. Hele, zkusíme se naspat tady pod ně, nebo ne? Jo, taky jsem ti to chtěl navrhnout. A jedeme tam napřímo, nebo to... Jo, jedu tady jakoby... Okay. A tohle bude krutý. No, doufám, že tento nápad se setká s úspěchem. Ne. Podívej se na toho grilla.
Kolikže to jede ten grill? No dost na to, aby nás to předjelo. To vidím. Při něco tady, něco teďka spotne. Něco tady teďka zhazovalo stromy, jsem viděl. To bude ten... A třicítka teďka zastaví. Teďka dovnitř duchne. Je? Majku, já zatím nesvítil. Já taky ne. Ty budou trošku na bobkování, až jim tam ukážem, ty naše dělal. Já v to doufám. Tam takový LTTBčko, ne? Tak to je u nás na bázi, tak nic. Hele nic, pushujem to, musíme zkusit ty arteny tam najít. A jak se zatím daří, no, je to takový jako střídavě oblačno. A jinak... Oblačno, 6 bitev, 2 výhry. No, takže spíš zatím chčije, ale... Ale není vedro, je to dobré. Není vedro, přesně. Dar? Ty vole, cink, vole, mám tak peka. Ou, Jagr. Dobrý. Jagra fokusujem? Já bych udělal Pantera, to je jaký jednodušší. No, ale Jagr dál. Ale ne, já vím. A doufám, že ne mě. Okay, cože? No, protože je tady na boku. Aha. Ty vole, jak může být grill na boku? Jak může vyjet vůbec na ten bok, ty vole? Ok, už jedu jako víc do středu. Ty pičo, GVčko. Majku, nemáš ráno? A já jsem teďka dal do toho Jagra. Dobrý. A jdu potom Grilliášovi. Opovaž se! Opovaž se! Nikam nejedeš, ty buzerante. Grilláš dole. Vracím se zpátky přes ten střed toho města. Vaše sosma, Majku. Vaše sosma. Dotahuju. Stínu ještě jednu? Jo. Okej, 300 páď, jo, nejich. Já chtěl říct, že to byl kill chystaný pro mě, ale dal jsem mu detrak. Cože, střed problém. No, báze problém, jedu už. Bázi zkusím párkrát sundat. Ty vole, ty E5ky plný, ne? Mm. Ještě, že mám dost hitů. No, tak tuhle bitu si zastřílíš jednoznačně víc ty. A tam mám teďka toho heata, ty vole, do toho boku to asi nebude úplně koše. Tak co, projde to tím heatem do toho boku? Projde. Ty svítíš? Já ty jo, taky. Jo. A vy víte? Já je mám taky nabitý. Budu věřit. Budu věřit. Tu push, jo? Push? Mám za sebou konvoje grilla. Vezmu to víc vlevo, tady jsou takový dělíky a... Tak já to vezmu víc vpravo, svítím. OK. A? Třeba vůbec nevím, kam jsem to tím hitem narval, ty, ale prošlo to. Zmatení, ale se točil po dokola. Jedu. Tady jenom to veze, to takže... Ty vole, bečet Artina, ne? E5ka se tamhle jedna vrací, takže dobrý. Já jedu víc k tobě teda. Nic se s nima nese, Majko. No neprobiješ. Aha, on mi do toho... On mi do toho vjede Grilliáš. Děkuju. Jídáš. Dobrý. Jedu na tu E5ku. Potřebuju kill a budeme mít bijáky. Dej mu jednu, dej mu. No. Okay. Dobrá práce. Uuuu.
Suck my dick, motherfucker yellow bitch! Cože? Ty vole, shit. Tonsky, Tonsku, Goldy na 103. Ne. Ale vyhrál jsem a on prohrál. Hele, Majku. Hele. Není ten Andy Hamilton od tebe? Jo. Zrili? A je to, že nešel k nám? Počkej, a kde je? No nahoře v místnosti, v roomce 5. A když by měl být u nás? Jo. A je to on? Jo, počkej, on je někde na dovolený, proto tam má to. On je na jiném počítači, nebo něco takového mám dojem. Aha. On je na jiném počítači? No, jakože má, že jo, mě někde nedovolí, mám dojem, že právě. A může, Majku, můžu tě k němu hodit? Proč, on něco chce? No ne, já si chci, ne, tak se zeptáme, jestli to je on, tak mu hodíme, že to je on. A jo, je to Andy, že jo. Čekaj, jsi stej? Spadla mi hra. Jdem se ho zeptat, pojď. No dobrý, jsem se lek. Tak šup, no. Tak počkej. Zdar. Čau, Andy. Halo. Andy? Jsi to ty. Andy? Jo. You are here? Ty seš někde na dovolení nebo tak, že jo? Jo, nejsem doma. No mě to bylo jasný, protože máš tady, že jo, to. Takže a je to Andy, jo? Jo, je to Andy. Je to Andy, je to dobrý. Je to můj Andy. Tak mu dáme tady tohle, okej, okay, tak. A Andy je co? Andy je normálně... Andy byl četař, co si pamatuju. Andy, co jsi měl? Jo, četaře. Že jo. Okay. Tak si užívej četaře, my jdem hrát. Hodně štěstí. No, děkuju. Dobrý, čus Andy. Nechám se přihodit. Tak. Tak dík. Dík za ověření totožnosti. Jo, Andy je Andy. No pěkně jsme to tam rozdali, ty vole, koukám. Ale jako nejsme špatní. Dobrý nápad to byl. Ty vole. Konečně se něco povedlo za celý stream. Ty vole. OK, tak. Připravit a jdem. A to samý znova, jo? Ne, prosím, ta mapa je špatná. To se mýlil, naposled, je horší. Naposledy včera na téhletý mapě jsem dostal dobrý rekt. Prej. Takový cíle, jako decentní. Jako prej, stílej mě zprava, to není možný. Bim, garáž. A já potom. Ty vole, musíš tam být ty, protože jinak mě zabijal. Když prohrábl pásy, tak jsem ho zablokoval. To bylo dobrý, jo. Prej, už nikdy mě neblokuj. Hej, sorry boy, to byla jiná šance, jak jsi napad? 30. Jedem levou. Já si myslím. Já jsem to chtěl slyšet jenom na hlas. Já. Jo, počkej, tady pravda, my jsme tady neodpověděli, co se za ty mise dostává, tam jsou nějaký ty rezervy, že jo? 10 velkých těch záloh, myslím, na 100% expo do bitvy. Jo. Vlastně to samé, co bylo na TVPčko, že jo, co jsme já dělali. Já si myslím, že je to furt stejný, jako no. Domnívám se, já jsem to nečetl, ale předpokládám, že tam tohle, jako jestli tam bude 5 hasičáků, jeden premka, tak se z toho zblázním. Hej, Majku, já to vracím. Protože oni nám to tam projedou a vydou. Vypadá to, no, vypadá to. Je to úplně zbytečný sem kvězdit. Tohle jsem fakt nečekal. Report E5. Team kills. OK. Tak my nikoho nezabijíme zatím. Chápeš, že my ještě nejsme ani spotlí, už nám dávají report? Nepochopím to. Já tě taky zdravím.
Tak hele, hele, uděláme schválně, počkej. Uděláme schválně meteorologický průzkum, jo. Ať nám tady do chatu napíšete místo, kde jste a jaký máte momentálně počasí u vás. A nepište žádný díry, když tak napište radši kraj, jo. No jasně, samozřejmě asi nebudu znát pravou sedláckou někde tamhle zleva, ty vole, že? Ale jasně. Ale napište, pravou když to... Pravou sedláckou ze středočeského kraje. Jo, přesně tak. Ach, jo. Já jdu normálně tudy, jedu přes ten střed. Okej. Okay. Jakže se jmenuje? Jo, Vaboha, já jsem to čet Aloha, ty vole. Svítím, okej. Okay. Grill a tak dále, bude. Kondo. No. Já jim tady budu střílet na řitě, jo, teda zkusím. No, já je tady budu držet po té báze. Ty vole, tady asi problém s E4, já přebijím na Golda, připravuju. Svítím. OK, dostal jsem za, od 92 za 2123. Co si o to myslíš? A shit! Hej Majku, tohle v piči. To nepenetrovalo, jo. No já jsem mrtvý. Já dostal za 2123. Kurva vole, to mě nezajímá, Majku, potřebuji pomoc. Já dostal za 2000. WTF, tohle už jsem slyšel. Au. Praha 4 prší. Ale Praha 4 prší. OK. Počkej, já se taky podívám. Já nevím. Nevidím tam. Cože? USA, Kalifornie. Cože? Slnko, jo. My tady, hele, my máme tady někoho z Kalifornie. 57 hečkem za 577. Počkej, Tondo. A teda to STIčko. STIčko mi dalo hečkem. Ovno. Jo? Za 577 STIčko. Majku, řeknu ti jedno, kdybys tam udělal víc, poblíž... možná vyhrál. Dostal jsem od T92. Tvé hry. Hele, tady máme Ostravu. A jeho český kraj prší tu jako prase, nejhorší je, že mi teče do garáže. Liberec před chvílí pršelo, jinak zdravím, čus. Hele, koukám, že skoro na celém území prší. Další jízdní Čechy, Vimperk, prší. Praha 4, potvrzuju. Hezky, ale my jsme tady všichni z Prahy 4, já jsem taky z Prahy 4. Cože? Já řvu? Nepřišlo. A to byl e-mail. Nebo já to kontroluji. U tebe Praha 4 prší. Prší, miláčku, ještě? Nevím, je naštvaná. Ale máme vítězství. Ale jediný to na tom něco udělal, protože se vrátil správně. Ne jako já. A počkat, hned jsem zpátky. To jako vyhráli bez nás, jo? Majku? Yeah.
No to fakt, co to je za zvuky? Tak, mě se tady zamotali sluchátka. No to slyším, no. Zlínsko, jasno. Koukám, že tady fakt jsme udělali meteorologický průzkum. Brno lehce chčiákuje. A zase? Stejná taktiž? Jo, může být. A říkal jsem, že tady máme člověka z Kalifornie. Jo? Jo. Hej, tam... česky? Jo, píše, že v Kalifornii slunko. A kolik tam je hodin, proboha? Kalifornie 8? Do plusu? Ne, do minusu. Ne, do minusu. Ne, kolik je Kalifornie? Hele, rozvadov chčije a chčije. Cítím. Dělám to dobře. Nevím. Ale zatím to vypadá, že jo. 32 tamhle. Jest. Ale dokud můžeme, tak jedem. No dík, jo. Jebe napravo ten... Jestrojka. Ale stíhám ještě jednu. A proč mě bouráš? Ne, ze strany. Já mu dal pásy? A myslíš, že, něco, že mají něco na kopci? No určitě. 32, jo, tady pojede. Ty vole, tam je Artina, ale. OK. Doufám, že to není 9. Ne, to byla 40. Jak to tady vypadá teda? Já můžu dělat přes tebe size crap? No už, můžeš samozřejmě. Tam je ten griliáš, že jo? Ale mě táhne na toho griliáše. Je tam nebo není? Já si myslím, že tam je, Tondo. Tak se spodíváme, no. Track. Musím ty artiny tady trošku ponerfovat. Ponerfovat. Je tam. Je vystřelený, dej mu. Grill taky. Počkej, co to znamená tohle co? To je jako útok. Na! Nech mě, vole, jasně, vole, Goldama do mě pojď. Jdu na to griliáše, jo. 90. Já jsem si zrovna dal nabíjet héčka. Kdybych měl trefit, ne? 560 héčkem! Ohohoho! Právě ztratil řidičák, frajer, ty vole. Jebavý synek. To je trošku v prdeli, Majku, jo? Kde? Estovka a jetpack se začaly vracet a na bázi máme lighty a metka nám tam lítají. Nevadí, nemám probléma. Jedu už středem. Kam čumí to prase, nevíš? A uličku, dlouhou, uličku na tebe. Jo, dobře. Tady mám, vole, takovej špekatej problém. No já zatím nesvítím, já se ho nechám, že ho přijet, to už. Ale ha, on čumí tam na ty zmrdy. Přebím na Golda, dobrý. Ach jo, fucking gambulger, ty vole. Menší support, tak vydrž, co to prase tady. Já dinka. To si dělá, a on hítí, jo. Ale mám ho na detraku, je to všechno OP. Dobrý. Do prdala ty buzerante, ty vole. Píči, ty vole. On měl nabit jeho hýta? Prase potřebuje hýty? Ten kripl. Ten to posral, mě teďka roz... No já ho netrefil. Mě rozmrdá, vole, ten bulldog, protože mě posral munici. Hovno. Mě taky problém.
Mě prostě rozmrdne munici, ale... Vyjebaný tank. Vyjebaný što, ty vole. Jo. Cože? U nás je 13.15, jo. Meteor, cože, meteor stanice Mike Tomcek. No, tak jsem se splet, no, 8, no. Hovno. Hovno, dělej. Ty jsi prase. No, to jsem teda. Vedi do prdele s těma háječkama, ty vole. Ty jsi prase. Ty jsi prase. Proč? No tak takový nerfy tam, vole. Já jsem to zdomrdal, ježi, já jsem vůl, já se stydím úplně. Trošku shame? A furt mám víc než ty. Ale já jsem udělal misi nějakou. Cože, co to bylo za misi? A dostal jsem odměnu 300 kolíků. Dobře, dobře já. OK. A už se nám to trošku zlepšuje, nebo ne? No. Dobře, tak nic. Co chceš vidět? Beach. Beach. Proti nám je beach. A beach. Levou? Kde no počkej, zhodnotím situation. Ta jedičko, ač je ta pojede doprava, oni si budou myslet, že tam pojedeme taky. A my tam nepojedeme a zničíme tu nepřátelskou estovku, protože škodovka pojede s nima. Tak jo, no tak. Vojevůdce, no. Tak jedem. Cože? Zautoč ta! Ty vole, jako český důstojník, když vysloví to zaútočte, tak už je dávno mrtvej, vole. To je pravda, no. Tohle musí být čistá akce, Majku. A doufám, že se z toho neposeru, no. No jako letím za tebou ožive. Hele, 113 TV, zatím to vychází dobře. Jseš dobrý. 263, je to prostě podle plánu. A jdeme? Já fičím, jak můžu. OK. Hele, jsou tam všichni. Tady prostě, jestli bude e-kilo, tak ho přejíždíme. Jednou okay. Si vystřelí. Já vol, generál. Cože je tady jako vůbec, jako jo, nicht? Tak tohle už je piča. Potřebujeme volet někoho, aby našel artináře. E-kilo je taky tam. Cože? Tak to čumím teda, ale. Musíme najít artináře. Ty tam budou taky, ty vole. Asi jo. Vezmeš to víc doleva? Nevím. Ne. Artinář. Nemůžem, tak nic, tak toho peršu. Dobrý detrak. OK. Nečekal artinář se. Artinář bude odjíždět. Artinář bude... 2, 1. OK. Moc pěkná rána, Majku, moc pěkná. Artinář? 2, 1. OK. Nevíš, proč jsem dostal od VTčka? Nevíš, proč jsou tady zakopaný? Proč jsem dostal od baťáka? Jak to, že ten baťák na mě střílí, ten buzerán? Co řekl, protože je buzerán. Je to do prdele, ale... Může ta 57 přece střílet, vole, na tu IS-3 a přeje ty koleje a zastřelit toho buzeranta v tom.
Ale baťák zdrhá a já jsem zrovna vystřelil. Mám na mém 3 sekundy. 3, 2, 1. Já ho minul. To není dobrý. To jsem nechtěl slyšet. Já ho neminul! To byla matka! Jedu za tebou. Zdravím, Davide. Pědápek, vole. Můžeš mu říct, že chci, aby se nechal ode mě trochu hitnout? Dobře. Není problém, já ho můžu dingat. Já ho dingnul, že jo? Tak si prdel? Pak se... Do... Já to nesnáším tohlensto. To abych za tebe řešil všechno já, ty vole. Kde máš žábka, Majku? A že by Artiny? WTF? Který když jsme skoro všechny zabili. No, ale jednu ne, že jo, baťákovou. Toto hovno mě zdetrakalo. Ale on ti nedal damage, ty vole. On není fair tohlensto. Hej, tohle byly jatka, oni prostě nedokázali, celý tým jejich nedokázal pušnout našu jednu stranu. Nech mi tu damage aspoň, dobrý. Dobře. Ne. Kurva piča, rododendron. Kurva, ještě tam 1000 hápek. Tak pojď ho zabít, ale. Ale dělej, ať máme bijáky. No. Děkuju. Já tě zabiju, Majku, ale... Suck my dick, tyjo. Já jsem si měl zapnout ty bonusy do té posádky, protože oni jsou dvojnásobky do posádky na té E5-ce. To jsem posral, no, to jsem měl zapnout, když jsme to zapínali. To jo. A zase máme zapnutý bojový platby. Jo? Jo. Hovno. Jo, byli. Já jsem myslel, že právě skončili, když jsme začínali, že byli plně využity. A byli zapnutý nový? Ne, mám dojem, že to právě byly využity a zápětí bojů jsou aktivní. Nebo ne? To jsme se měli podívat do výsledku, my jsme to zjistili asi, že? To je jedno. Tak. OK, máme super IE4, sedmičku teda, pardon. Máš zapnutý staty. Jo. Nic, levá nahoru. Cože, jak to tam vypadá? No. No. No jo, no. 92, doufám, že mi dá za 2123. Máš nějaký napočítaný. Hej, ty vole. Ta IE7 je Čech a píše. Já se stydím, ještě že mám v tom XM-ku napsaný, jsem Polák. Ohoj. Ty vole, a ještě Artinář, ne? No tak to se sešla S-kvadrat, jo. Tak zapadl pan muže zdraví z našeho týmu, jo. Dobře. Lol. OK, nějaký nástřel tady. Tak nic, tak tudy nejedu, vole. Já taky ne. Už zvracím. Kámo, kámo, já stahuju. Kemo, vole, Leopard ze 414. Kámo! 92. A to nenávidím, nenávidím to. Ty vole, ten kanón střílí teďka na piču, vole. A na kterou? Já to seru, já jdu sem, ty vole. 92 za litr. OK. To je tady, vole, ten chudák.
Ty bude hýťák, ty byli. Jo, ale lítá mě to nahoru ty střely. Misuju prostě. On, Michael, on jede? Tady. On jako jede? Já ho neprobím. A tak naše STIčko jako, ten přesně ví, která bije. Jedu. Jo, vole. Aha, dobře. Jo, já mu nedal, vole. Můžeš mi říct, proč ta 54 střílí do mě? Co tam děláš s tím STIčkem, ty debile? OK. A tady jako frajeři dělají co? Busty. STIčko na to úplně sere. Jedu do prdele. Teď tady bych se furt schovával kvůli 9-2. Ach jo. Co tam dělá to STIčko do píči? Nic, jedu. 9-2. Dobře to zahráli, kluci, opálení. A pojeď. Já ho dingnul, nebo jsem ho netrefil? Může mi to někdo říct, prosím? On neprobil. Cože, co to bylo? Zajímavý textury. No a nejedu tam, seru na to. Ať přijedu. Sundal jsem mu pásy, OK. OK. Že jsem tu 49 dingnul, no, melouné. Ty vole. Ten dovíte střílí do vzduchu, já dingám lejta, to potom chceme, no. OK. A jako, a co vy tady furt, ty vole? Ne, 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 Nedostatek paměti, prosím, restartujte hru. Jaký paměti? To nemyslíš vážně teďka, že ne? Nechápu, který paměti myslíš, ale budíš. Takže kolik, že máme bitev? 11 a 7, no. A, a. Protože to asi fakt neumím. Bohužel, no. Co je? Já jsem dělal na jedno video, ty vole. Oh shit. To jsme Majku asi moc jako nevyhrali. To určitě ne, no. Za to může aj hra! Ne, ne. Mr. Joe Joan. Protože to neumím.
Nejsem dobrý hráč, bohužel. Kdo to řekl? Mr. Jojo. A kde? Do chatu. Kámo, proč mi přijde, že to neumíš? Bohužel, no.